Přejeme dobré dopoledne. Čas adventu nastal. Mimo jiné to znamená to, že se na pražský Karlův most opět vrátil lampář. A ten lampář Jan Žákovec je dnes s mým hostem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Nejenom tedy lampář, ale vlastně i znalec plynové historie, který se rovněž stará o muzeum plynu. K tomu všemu se dostaneme. Ale vy jste poslední svého druhu lampářů v České republice, nebo vás je víc na to rozsvěcení lamp? Tak v současnosti jsme dva, z pražské plynárenské, já jsem nejvyšší lampář na světě a kolega je nejstarší lampář na světě. Takže máme rekordní dvojku, takže lampáři v České republice jsou dva, kde se ještě tak po světě nacházejí? Bohužel už moc ne, co si pamatuju, tak v Evropě, to je třeba ve Vroclavi chodí lampář v Baden-Badenu, to je pracovník toho slavného kasína, a rovněž chodí lampáři v Záhřebu. Aha. Jinak všude v Evropě vlastně se ty plynové lampy rozsvěcejí teda už jinými způsoby, buď to teda dálkovou vlnou, tlakovou z plynárny, anebo v Londýně se rozsvěcují pomocí časových rozžehovačů. Pochopil jsem, že vy jste se všemi lampáři světa ve spojení. Máte nějakou asociaci nebo nějaký klub lampářů? Kolik má změny? Známe se, ale v České republice jsme založili cech lampářů, protože ty plynové lampy vlastně na svíky plyn, ty zhasly v roce 1985 a když se opět lampy plyn na plyn vracely do Prahy a vlastně i na další místa v České republice, tak chyběla legislativa, chyběla propagace, chyběl kontakt na výrobce, takže jsme založili cech lampářů, aby jsme ty plynové lampy v podstatě propagovali a dostali do světa. To znamená, že ve všech městech, protože plynové osvětlení bylo i na jiných místech a je v jiných městech. To znamená, že ta lampářská tradice a lampářská profese žije jenom v té Praze během adventu? Ano, v České republice pouze v Praze, protože na těch ostatních místech jsou spíš plynové lampy buď před areály plynáren, anebo velice zajímavé je na zámku Jánský vrch v Javorníku, tak tam jsou jak interiérové plynové lampy, tak exteriérové, ale lampáře tam nemají, ale když potřebují, tak tam samozřejmě rád zajedu. Víte, když tam svítí na tom Karlově mostě ty plynové lampy, tak to znamená, že tam nějakou trubkou ten plyn taky vede. Nemohlo by se náhodou stát? A nechci teda strašit, že by nám ten Karlův most díky tomu plynu vyletěl do vzduchu? Ne, rozhodně ne, protože plyn vlastně, plynové trubky byly, spojily Staré město s Malou Stranou už v roce 1847 a v roce 1871 tam byl vybudován velkokapacitní plynovod, ten byl placatý a ten máme v Plynárenském muzeu. Jinak v rámci rekonstrukce Karlova mostu v roce 2010 tam byl položen nový, teda nerezový plynovod, což je taky rarita a ten je samozřejmě zcela bezpečný a ani pro ty plynové lampy ten tlak plynu není tak velký, aby hrozil nějaký velký únik nebo výbuch. Tak děkujeme za uklidnění naším dnešním hostem. Kolik lamp vůbec v Praze plynových je teď v provozu? Tak největší počet plynových lamp v historii byl v roce 1944, to bylo téměř 10 000, ale po druhé světové válce ten počet šel dolů a poslední lampy na svíky plyn zhasly na jaře roku 1985, kdy vlastně ten slavný osmiramený kandelábr na Hradčanském náměstí byl převeden na elektriku. A vypadalo to, že vlastně plynové lampy byla slepá ulička ve veřejném osvětlení. Naštěstí se tak nestalo, protože v řadě evropských a světových měst plynové lampy dodnes svítí. Bohužel Praha je až na 10. místě v počtu plynových lamp a Praha se rozhodla na začátku tisíciletí, že ty plynové lampy do centra Prahy vrátí, že celá Královská cesta se převede na plyn a počínaje roku 2002 začala vlastně ta plynofikace a v současné době je tedy 671 plynových luceren a v příštím roce se plynují další plynové lampy, se plánují na Malostranském náměstí, jak na tom dolní části, tak vlastně na té horní části. Ale všechno to funguje na dálku, někde někdo odentruje na počítači nějaký pokyn a ty lampy se rozsvítí, jenom na Karlově mostě vy máte šanci to ovládat ručně. Přesně tak, všechny ty plynové lampy v současnosti se rozsvěcí automaticky po dobu celého roku. Čili z dispečinku veřejného osvětlení ve stejnou dobu jako lampy elektrické se rozsvítí lampy plynové. Ale Praha si vymínila, že všechny ty plynové lampy bude moci být možno rozžehovat i ručně, takže je možné přepnout do ručního režimu a pak vyrazí lampář a začne ty lampy rozsvěcí. Což je v podstatě vaše práce, kolik těch lamp máte na starosti v okolí toho Karlova mostu? Tak na Křižanickém náměstí je 9 plynových lamp a Karlův most 37, takže dohromady 46 a zajímavostí je, že Karlův most je jediný most na světě osvětlený plynem. Jak moc je to náročné udržovat plynové osvětlení Karlova mostu třeba konkrétně u řeky v provozu, aby všechno fungovalo tak, jak má? Tak určitě to není jednoduché, protože
v minulosti ty údržbáři plynových lamp tam měli žebříky, takže lezli po žebříku, což samozřejmě dnes už nejde. Takže používala se samozřejmě plošina, vybavení těch pracovníků. No a Karlův most je specifický, že jednak tam fouká, takže často ty lampy se rozsvítí až na druhý pokus, protože ta zapalovací směs ten vítr rozfouká. Zároveň často máme ucpané hořáky, protože zejména na kampě jsou stromy, kde se množí jepice, nebo pavouci nám vlezou do hořáku a ucpou ho. No a určitou raritou je, už několikrát se nám stalo, že do lampy narazila labuť. Jednou dokonce hasiči museli labuťáka, který uvíznul v plynové lampě, museli teda pomocí plošiny dostávat ven. Ty lampy jsou vesměs zelené. Mám takový pocit, že nikde ve světových metropolích, kde jsem viděl plynové lampy, jsem neviděl, že by byly zelené. To je takový pražský unikát. Určitě unikát, protože ty původní pražské lampy v té první polovině 19. století byly natřeny grafitem v kombinaci s olejem, či dostatečně chránil proti korozi. Ale traduje se taková historka, že v roce 1890, když byla jubilejní zemská výstava, tak se kupovala zelená barva na natření laviček v Praze a úředník magistrátu se spletl o desetinou čárku a díky tomu se všechny lampy potom přebarvily na zeleno. Proto, aby ta barva nepřišla na zmar. Takže vinou chyby úředníka máme v Praze zelené lampy. Jak to vůbec bylo s plynofikací? Protože poprvé byl plyn v českých zemích použit ve Znojmě někdy v roce 1802 v ledárnách, kdy tam majitel nechal udělat osvětlení plynové na přípravu jídel. Jak to pak bylo vlastně v Praze a na dalších místech? Mám takový pocit, že plyn a elektřina vtrhli do měst tak nějak ve velkém zhruba na stejné časové ose. Je to tak nebo není? Ne, tak ten plyn byl asi o 50 let dřív, protože už v roce 1847, vlastně 15. září, byla v tehdy předměstské obci v Karlíně zprovozněna první plynárna a rozsvítilo se prvních 200 plynových lamp. Ať už to bylo Staroměstské náměstí, Národní třída, Karlovo náměstí. A byla to velká událost. Jan Neruda v jednom ze svých fejetonů vzpomíná, že to byla velká sláva, že na ulicích byly davy lidí, že to bylo světlo jako ve dne, že špendlík se dalo na ulici najít. Zase ale v jiném fejetonu vzpomíná, že díky tomu, že bylo světlo jako ve dne, tak se zdržel a táta ho potom večer seřezal. Všechno má své pro a proti. Stejně jako plyn, ostatně plyn nesloužil, nebo primárně měl sloužit asi v Praze k osvětlení a teprve potom se dostal do domácností. Přesně tak. Téměř celé 19. století hlavní využití plynu bylo pro svícení. Proto je ten název svítí plyn. A nebyly to teda jenom ulice, ale byly to i parky. Plyn byl používaný i v interiérech, v kavárnách, v divadlech. Málo se ví, že Národní divadlo, když se poprvé otevřelo, tak vlastně bylo osvětleno plynovými lustry. Stavovské divadlo bylo osvětleno plynem ještě na začátku 20. století. Nešlo nezahrát Lucie Bílá a její Trouba, píseň, ve které se zpívá o tom, že plyn už syčí z trouby ven. Jan Žákovec, pražský lampář a vlastně také milovník plynu, kterému zasvětil svůj život a také člověk, který stojí za muzeem plynu, je se mnou ve studiu. Tu píseň asi předpokládám, znáte, není vám to spíš protivné, když někdo takhle zpívá o plynu? Ne, každá zmínka je dobrá, jako a aspoň se lidi uvědomí, k jakým účelům všude se plyn v současnosti používá. A ono, plyn se moc do písní nedostal, tohle je asi výjimka. Ještě existuje jedna píseň od Lucie Bílé o lampářce Marie Chalupové s názvem Plynové lampy, ale samozřejmě v literatuře o plynu je celá řada zmínek, samozřejmě umělecká díla, plyn se objevuje, ať už jsou plynojemy nebo lampáři, různě v literární podobě. Pan Škvorecký napsal Blues libenského plynojemu, existují krásná umělecká díla, jako jsou ty plynové kandelábry, takže lidé ten plyn, i když je neviditelný, tak pořád znají jeho způsoby užití v minulosti i v současnosti. Zmínil jste lampářku, povolání lampáře tedy není nutně vždy jenom pro muže. Je to bezpečná práce? Nebo byla to bezpečná práce? Určitě, byla to bezpečná práce, byla to práce zajímavá na čerstvém vzduchu. Ty lidé většinou teda ty lampáře obdivovali, protože vlastně přinášeli do těch ulic světlo. Řada pamětníků si ještě vzpomíná, jak to byla velice zajímavá práce, když byli mladí kluci, tak chodili za těma lampářema, žádali ho, aby si mohli půjčit tyč, nebo aby si tu lampu mohli rozsvítit. No, existuje ještě lampářský rum?
To nevím, co to je. Nevíte? Tak se na to zeptáme lampářky Květy Slavíkové, která v roce 1991 vzpomínala ve vysílání Československého rozhlasu. Mimochodem, tahle dáma dělala lampářku právě do poslední chvíle v roce 1985 a začala v roce 1964. Má slovo. Já jsem měla taštičku, tam jsem měla líh, takový lampářský rum tedy, a byl to líh, že jo, skutečně. No a teď jsem měla takový, na konci těch tyčí byl otvor a tam se vsunulo želízko a na tom byl knot. No a já jsem teď ale tu lampu, to jsem musela dávat dobrý pozor. Byly ty dvoje lampy, byly ty kulatý a byly ty takzvaný koše, ty byly na Valštenském náměstí, na Valštenském paláci, víte, ty koše, ty byly otevřený dole. Kdežto tyhle ty kulatý lampy, jestli si pamatujete, jak, no tak tam byl jenom malý otvor a co se mně stalo dvakrát, to bylo prostě nebezpečný tohle. My jsme tomu říkali, když jsme tam dělali ten plamen, který uhas, tak jsme říkali, že napalujeme lampy, že. Nejdřív jsem musela stáhnout tu lampu na půl tlaku plynu, pamatovat si, kolikrát jsem to stáhla, no a prostě pak jsem namočila ten knot do toho lampářského rumu a do toho otvoru jsem nasadila to, no. Teď ale, když třeba jsem se spletla a tu lampu jsem nestáhla na půl plynu, anebo jsem to zapomněla, nebo prostě taky mi to uhasínalo, že jo? Když byl třeba vítr, tak mi to uhasínalo. To se mi stalo dvakrát v životě, ale to jsem mohla být taky slepá, že jo? Prostě se nahromadilo tolik toho plynu, teď když jsem tam dala to, tak to třísklo a ta báň se roztřískala, lítalo to sklo všechno. To se mi stalo v Letenský a jednou ve Sněmovní. Tak tolik vzpomínka na to, že povolání lampáře, respektive lampářky, nebylo vždycky úplně bezpečné. To byla pražská lampářka, která vzpomínala na svoji práci Květa Slavíková. Co tomu říkáte? Takhle, je potřeba se podívat na techniku. Čili normální technika je, že vlastně v té lampě hořel stálý plamínek, zapalovací punčoška a ta lampářka pouze zatáhla zaváhadlo, tím se otevřel přívod plynu a od té malé punčošky ta lampa se rozsvítila. Ale mohlo se stát, že zafoukáním větru ta malá punčoška zhasla. A pak byl ten princip, že vlastně na konci té lampářské tyče většinou namočila vatu nebo koudel do lihu, když tomu říká lampářský rum, zapálila a pomocí toho plamene obnovila tu funkci té zapalovací punčošky. Ale to bylo ve výjimečných případech, většinou prostě ta práce lampáře byla jenom mechanická zatažení za to očko lampářskou tyčí. Jste před chvílí zmínil, že lampáři přinášeli lidem světlo, takže to je vyloženě pozitivní emoce na rozdíl od těch ponocných a policajtů. Lampáři asi vždycky byli všude vítáni, nebo taky ne? Já myslím, že vítání byli, zejména ty mladí kluci za nimi chodili a prosili je, aby jim půjčili tu štangli, aby si mohli rozsvítit tu lampu, nebo zase naopak za nimi chodili a ty lampy zasínali a ty lampáři je potom honili, takže když máme seniory v Plynárenském muzeu, tak často na tady ty vzpomínky z mládí si pamatují. My jsme se před chvílí zastavili na Karlově mostě, kde vy pravidelně v období adventu ručně s tou tyčí rozsvěcíte plynové lampy. Mimochodem, můžete tu tyč dát z ruky vůbec někomu? No, nebo nesmíte? Můžeme ve výjimečných případech samozřejmě, a jsou to zejména děti. Protože děti o to mají zájem, takže já se svou asistencí teda pomáháme a děti si můžou rozsvítit plynovou lampu na Karlově mostě a to je prostě zážitek, který si určitě budou pamatovat celý život. Když bych vám tu tyč sebral a hodil do Vltavy, máte šanci tu lampu nějak jinak rozsvítit? Ne, že bych to chtěl udělat. Tak máte přes 2 metry na rozdíl. A tyč v ruce. Tak na Karlově mostě jsou dvě lampy, na které dosáhnu, takže ty bych mohl ručně rozsvítit. No, u těch ostatních by jsem to musel řešit nějakým náhradním způsobem a nedělejte to radši. Kdo se mohl stát lampářem vůbec? Byly nějaké základní předpoklady, protože vím, že v 19. století dokonce existoval kodex lampáře. Co v něm stálo? Tak přesně se to jmenovalo Naučení ve službě hlídačů Luceren obecní plynárny Královského města Prahy. Byl vydán v roce 1866 a byly to předpisy poměrně přísné, kde třeba bylo uvedeno, že lampáři musí svým představeným prokazovat úctu a poslušnost bez výjimky. Že lampáři musí rychle chodit, že břík se musí držet přímo vzhůru, aby se nemohli chodci ohrozit. No a na lampárně nebo na strážnici tehdy se museli lampáři chovat mravně, slušně se chovat, nesměli požívat alkoholu a zapovídalo se hrát karty. Takže zapovídalo hrát karty? No, aby se ty lampáři nerozptilovali. Aby neprohráli tyč? Snad ne. My jsme se tady také zmínili o rekonstrukci Karlova mostu v roce 2009-2010.
kdy bylo tedy rozhodnuto o tom, že se plynové lampy na Karlův most vrátí. Bylo to od začátku jasné? Měly to ty plynové lampy hned vyhrané, nebo se uvažovalo o nějakých alternativních, modernějších? Určitě. No pojďme se do historie. Či první plynové lampy na Karlově mostě byly už po zprovození té karlínské plynárny v roce 1847. V roce 1871 se posílilo to zásobování malé strany přes Staré město. Byl tam položen placatý plynovod litinový, který jsme potom při té rekonstrukci mostu vykopali a máme ho v plynárenském muzeu. Ale ten plyn na mostě svítil někdy do roku 1960-1970. Přesný to datum bohužel jsme nezjistili. No a potom se připravila rekonstrukce Karlova mostu v tom roce 2009 a uvažovalo se, které způsoby osvětlování na mostě budou. Byly vybrány tři způsoby, jednak elektřina, výbojky nebo zářivky a nebo plynové lampy. Takže posuzovalo se z Pražského hradu pohled na Karlův most a z Karlova mostu pohled na Hradčany. No a jednoznačně zvítězil plyn. A od té doby tam jsou vlastně plynové lampy. Vy jste někde řekl, že charakter plynového světla má dobrý vliv na lidskou psychiku, že působí na člověka příjemně. Čím to je, to tou barvou nebo tou představou toho sálajícího ohně v jeskyni, kde se porcuje mamut? Přesně tak. Musíme si uvědomit, že vlastně je to oheň. Že v té lampě hoří 6 ohýnků a ten oheň patřil k lidstvu od pradávna. Či to plynové světlo má jiný charakter než ta elektřina. A je to vidět na první pohled, když se podíváte na plynovou lampu a vedle na elektrickou lampu, tak ten plyn svítí úplně jinak. A to byl důvod vlastně, proč vlastně v řadě těch měst ten plyn vydržela do dneška. Ač jste si toho možná nevšimli, tak ulice pražské některé osvětlují plynové lampy. Opravdu to není žádné moderní osvětlení, které by se tvářilo jenom jako plyn. Ale je to tak. Rekonstrukce Karlova mostu, o které jsme před chvílí mluvili, potvrdila, že bylo prostě uznáno, že plyn bude tím nejkrásnějším médiem, které by mělo Karlův most osvětlit. My si o tom povídáme s Janem Žákovcem, pražským lampářem, ale nejenom Karlův most, ale i nejkratší pražský most, tedy Čechův přes Vltavu, který má 169 metrů, tak ten by měl opět být ozářen plynem na to, protože k němu patří bronzové sochy světlonošů. Ti dříve osvětlovali most plynovým světlem, nebo spíš to bylo dekorační světlo, a údajně by se po rekonstrukci tyhle sochy, včetně těch plynových hořáků, tam měly vrátit. Tak je to pravda, Čechův most byl osvětlen plynovými lampami, ale na levé části mostu jsou dvě světlonožky, které v ruce drží dva plameny pochodně, z kterých měl tehdy hořet plyn. Na pravé části mostu jsou zase hydry, které měly chrlit vodu, ale nikdy k tomu nedošlo. Záměr architekta byl, aby to tak bylo, ale přišla první světová válka, takže se to nezrealizovalo, ale nyní se k tomu Praha vrací, chce ten záměr oživit a nás se samozřejmě týká ten plyn, či nejsou to vyloženě jenom plynové lampy, ale ten oheň, to je vlastně použití plynu pro dekorativní účely. Určitě znáte třeba z Vítkova slavnostní oheň na Vítkově nebo olympijský ohně. Takže samozřejmě ty světlonožky musí projít restaurátorským průzkumem, restaurováním a v rámci toho restaurování by se do nich vrátila plynová technologie a zase by v určitých okamžicích prostě tam hořely plameny a byl by to nádherný pohled z hradu na Čechův most, na nově osvětlený, a je to záměr, který by začal být realizován příští rok. Tak plyn pohánil lecos, nejenom trouby, nejenom osvětlení, ale ostatně ono lecos můžeme vidět také v muzeu plynu, o kterém vy jste taky mluvila, vlastně ze kterým máte co dočinění. Co všechno vlastně poháněl nebo co všechno roztápěl plyn? Tak je to teda plynárenské muzeum, nachází se teda v areálu pražské plynárenské v Michli. Vzniklo v roce 1999, je podobné jako je třeba vodárenské muzeum v Praze nebo ekotechnické. No a dá se říct, že plyn byl používaný pro všechny účely. Pokud si vzpomenu nějaké rarity, tak například v Londýně mají plynové rádio, existují plynové varhany. Málo kdo ví, že první semafor byl plynový. Jo, světlo. Máme v muzeu spoustu rarit, máme tam plynové žehličky, máme novorokoková plynová zámecká kamna, plynová pračka, plynový tvarovač klobouků, plynová promítačka, plynový diaprojektor. Když vás tak poslouchám, kdy a co způsobilo to, že plyn se stal vlastně na dobro vaším životním posláním? Co to způsobilo? Jak jste k tomu přišel?
No asi nástupem do plynáren v roce 1989. Tak tam nastoupil leckdo, že? Co si bude tam povídat? Tam nastoupil leckdo, ale samozřejmě já jsem to muzeum převzal v roce 2002 po kolegovi Rudolfovi Novákovi, který byl velkou osobností plynárenství a vlastně stál u založení toho muzea a vybral si mě jako svého následovníka. Jan Žákovec, pražský lampář, je mým hostem, ale nejenom pražský lampář, ale zároveň také manažer, který se zabývá alternativními zdroji, ke kterými se teď dostaneme, pardon, alternativními palivy, nebo jak to přesně říct? Alternativními zdroji energie. Mezi ty patří i plyn, ať se nám to nemusí zdát, pravda, sice Evropská unie vyhlásila, že do roku 2040 skončí vytápění a svícení, vytápění budov plynem. Zemním plynem, tak. A to je ono. Teď jsme se k tomu dostali, protože pozor, není plyn jako plyn. Máme taky vodík. Mimochodem, olympijské hry v Tokiu byly prezentovány jako vodíkové, to znamená, že tam byla doprava vodíkovými autobusy, což potvrdili i kolegové ze sportovní redakce, že tohle všechno fungovalo. A co olympijský oheň? Ten byl taky vodíkový. Tak ten byl taky vodíkový, ale když se podíváme do historie, tak téměř všechny olympijské ohně, už někdy od roku 1933 od olympiády v Berlíně, byly na plyn. Čili v poslední době na zemní plyn. A jak už jste říkal, ty Japonci si usmysleli, že to bude vodíková olympiáda, že teda ta olympijská pochodeň bude svítit na vodík. Ale vodík má trošku zajímavou vlastnost, že vodíkový plamen je neviditelný. Takže jak to řešit? No řešili to tím, že do toho ohně přimíchávali nejrůznější kysličníky kovů, takže plamen mohl být červený, zelený, modrý, podle toho, jaký ten kysličník tam přidali. Takže čistý vodík hořet nevidíme, je potřeba ho přibarvit. Přesně tak. A vy jste manažerem alternativních zdrojů pražské plynárenské. Už jsem si našel ten přesný titul. V České republice, pokud čísla neklamou, by mělo být 214 veřejných CNG, nebo chcete-li CNG stanic, z toho 26 v Praze. To jsou ty stanice, ze kterých se plní auta s tlačeným zemním plynem. Není to už trochu labutí píseň v době elektromobilů, kdy po Česku jezdí už 8,5 tisíce a využívají 1400 dobíjecích míst? Neprohraje tohle stlačený plyn? Tak uvidíme, určitě možná stlačený zemní plyn. Zemní plyn. Ale my uvažujeme samozřejmě o stlačeném biometanu, což je obnovitelný zdroj nebo vodíku. My jsme v oblasti CNG, se dá říct, že teď jsme na vrcholu. Ty spotřeby CNG nám rostou, řekněme, o 20%. Takže je pořád meziročně. Zájem. Počet stanic je dostačující, zájem provozovatelů vozidel je značný, ať už se jedná o dodávkové služby, zásobování, taxislužby. Autobusy jezdí na zemní plyn. Bohužel ta aktivita Evropské unie je, že zemní plyn, i když je nejčistší fosilní palivo, tak pořád tam je jeden ten atom uhlíku a ten vadí. Takže do budoucna samozřejmě to plynárenství se musí přizpůsobit, ale v minulosti byla používána celá řada plynů, ať už to byl metan, dřevoplyn, acetylén, dlouhá léta svítiplyn, teď zemní plyn. Takže my vidíme určitě v budoucnost přechodu na biometan, či vyčištěný bioplyn, či obnovitelný plyn, anebo vodík. Nezmínil jste ještě, že v podstatě na LNG, což je vlastně obdobá, ale je to trochu jiná technologie, začínají jezdit taky nákladní auta. Určitě LNG má perspektivu zejména v nákladní dopravě, protože nákladní elektromobily, tam ta baterie by zabrala polovičku toho vozidla, jo. Takže LNG hodně roste, uvažuje si o bio-LNG, to znamená o skapalněném biometanu, takže plyn určitě perspektivu má, i když to třeba nebude zemní plyn, tak určitě tady budou další obnovitelné plyny, takže to plynárenství v té historii od počátku až do budoucna prostě určitě je perspektivní obor. A tak ono s výrobou vodíku je to trošku komplikovanější. Samozřejmě bohužel vodík je plyn, který není volně v přírodě. Sice nejvíce rozšířený plyn ve vesmíru, ale v přírodě není, takže musí se vyrábět. V současné době se vyrábí zejména teda z fosilních paliv, ze zemního plynu, z ropy, ale to je takzvaný šedý vodík. A ideální je prostě mít zelený vodík, to znamená vyráběný z obnovitelných zdrojů, ale obnovitelné zdroje jsou zdroje občasné. Vítr fouká občas svítí slunce a zejména v zimě, kdy je potřeba prostě topit, tak to ani nesvítí, ani nefouká vítr. Takže jediná cesta prostě v létě je uložit prostě ty přebytky elektrické obnovitelné energie do vodíku a využívat ten vodík. Skladování vodíku, distribuce vodíku, není to přece jenom trochu nebezpečné? Vodík nemá jenom kladné vlastnosti? Takhle my plynaři prostě vodík známe, protože v dlouhá léta používaném svítiplynu bylo 50-60% vodíku, takže určitě zase se vracíme k tomu zpátky. Samozřejmě vodík má úplně jiné vlastnosti, než
než zemní plyn, takže musí se přizpůsobit plynovody, skladování plynu, plynoměry, spotřebiče, takže je to určitě výzva. Advent je v plném proudu, už je před námi vlastně další adventní neděle, za chvíli Štědrý den. Dokdy vás můžeme vidět ve vaší funkci lampáře na Pražském mostě a případně si Karlově mostě a případně si popovídat i o vodíku a budoucnosti CNG? Určitě do 23. prosince, čili tím končíme, takže určitě rád vás na mostě uvítám a pokud budete mít nějaké dotazy, rád je zodpovím. Vy také děláte doslova komentované vycházky od kandelábru ke kandelábru. Čím se ty lampy liší? Jedna vypadá jako druhá. Tak to jsou komentované vycházky na Hradčanech, tam je zachovaný osmiramený kandelábr v Loretánské ulici a osmiramený kandelábr na Dražického náměstí. Tam teda musím používat 4,5metrovou lampářskou tyč a tam teda to rozsvěcení lampy je teda velice, velice náročné. A to jsou různé tyče nebo je teleskopická? Původně teda byly tři tyče, které se zasouvaly přes mosaznou manžetu, takže ta tyče rozložitelná, protože se 4,5metrovou tyčí asi do tramvaje nebo do auta, vy tu ji nedostanete. Děkujeme za pozvání, rádi se na vás přijdeme podívat o plynových lampách a plynovém osvětlení. Mluvil pražský lampář, ale i odborník na alternativní zdroje Jan Žákovec byl naším hostem. Ať se vám daří a krásné Vánoce přejeme. Takže děkuju, také hezké Vánoce a nezapomeňte na heslo cechu lampářů, s plynem je světlo nejkrásnější. Děkujeme. Děkuju.